Vítejte u nového videa na druhém kanále, tady Sajdok, a dneska se podíváme na 5 děsivých videí, které vyděsily i moji babičku. Nezapomeňte dát like a odběr a jdeme na to. První klip byl nahrán na TikTok uživatelkou Rozanou, která je známá pod uživatelským jménem Darkcha. Tento účet jsem už zmínil na svém hlavním kanále před několika měsíci. Rozana už nějakou dobu podezřívá, že v jejím domě straší. Tady je malé shrnutí. A teď, po návratu domů z návštěvy své matky v zahraničí, se začíná Rozana cítit velmi nepříjemně, skoro jako by se na ní neustále někdo díval. Vytáhne tedy telefon a natočí tohle. Hlava manekýny se sama od sebe posune. A pak se stane tohle. Jakoby už tohle nebylo dost děsivé, na konci jde slyšet těžké dýchání. Rozana později řekla, že poté, co natočila pohyb hlavy manekýny, slyšela, jako by někdo dýchal hned vedle ní. Takže opravdu straší v domě Rozany. Jakmile nahraje další video, tak vám ho samozřejmě opět ukážu, ale do té doby můžeme jenom spekulovat. Další klip pochází z TikTok účtu Robbie Kiftenbauers. Je to záznam z bezpečnostní kamery, který zdá se ukazuje něco opravdu bizarního. Podívejte. Na první pohled je už tak záznam dostatečně podivný, ale když si ho rozebereme, stává se stále více a více zvláštním. Když žena opouští svůj byt, objeví se jasný záblesk. Žena padá na zem a zůstává tam několik minut. Potom se zvedne a vypadá zmateně. Záznam se od svého vydání stal velmi virální a mnoho diváků se snaží vysvětlit, co se na něm přesně stalo. Byly navrženy různé odvážné teorie, od sklouznutí do portálu po únos mimozemšťany. Přízemnější teorie pak naznačuje, že ženu možná zasáhl výboj z nějaké vadné elektroinstalace. Naštěstí se však zdá, že žena nebyla zraněna. Co si tedy myslíte vy, že se na videu opravdu děje? Rád bych slyšel vaše názory dole v komentářích. U
Uživatel TikToku MikeMan54 nedávno nahrál velmi děsivé video, které vyděsilo tisíce jeho diváků, podněcujíc debatu o tom, zda je historický hotel Casa Monica v St. Augustine na Floridě opravdu posedlý. Hotel, který je již notoricky známý svou duchovní reputací, se nachází v jedné z nejvíce aktivních oblastí ve Spojených státech. Ve videu, které bylo natočeno během nedávného pobytu v hotelu, bylo zachyceno něco poněkud znepokojivého. Podívejte. Move the handle again. You did it so good. Three times. Well, more than that. Three times like it. Ah! No. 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 It went slow. Zatímco neexistuje žádné viditelné vysvětlení pro tento pohyb, v komentářích se objevily spekulace, že zatím může stát strašidelná historie hotelu. Hotel Casa Monica, postavený v roce 1888, je již dlouho pověstný tím, že je domovem nadpřirozených aktivit. Zaměstnanci a hosté hlásili slyšení dětí běhajících po prázdných chodbách, zvláštních přízraků v pokojích pro hosty a dokonce i těl bez hlavy, vítajících je do zdánlivě neobsazených místností. Čtvrté patro je považováno za nejstrašidelnější, přičemž mnoho zaměstnanců odmítá čistit některé pokoje, a to čistě kvůli jejich děsivé atmosféře. Jeden z nejděsivějších příběhů se týká pokoje 511, kde se údajně oběsil jeden muž. Další zpráva vypráví o hostovi, který se probudil v pokoji 411 a našel několik postav stojících v tichosti v jeho pokoji. V pokoji Ponce de Leon byla zaznamenána nevysvětlitelná radiová aktivita a ve Flaglerově apartma se nachází tajemný otisk ruky na zrcadle v koupelně, který nelze smít. Možná jeden z nejslavnějších přízraků ve zmíněném hotelu je přízrak ženy v bílém, který byl zachycen na fotografiích jak hosty i zaměstnanci. Kromě toho se jeden duch muže, oblečený v oblečení z 20. let minulého století, prý často prochází po chodbách. Zatímco samotný hotel má bohatou historii, od svých počátků jako luxusní destinace až po dobu, kdy sloužil jako krajský soud, záhadné události hlášené během let jen přidaly na jeho mystice. Záběry Mikemana přidávají další vrstvu k rostoucím důkazům o paranormálních jevech spojených s tímto objektem. Takže je hotel Casa Monica opravdu posedlý? Jak ukazují nedávné záběry, nevysvětlitelné události uvnitř hotelu nadále upoutávají a znepokojují ty, kteří jej navštíví. Takže je docela bezpečné říct, že ano. Dne 22. srpna 2024, přesně ve 4:26 ráno, bezpečnostní kamera v Mexiku zachytila něco velmi zvláštního. Podívejte se sami. Na záběrech je vidět světelná koule, která pomalu pluje vzduchem. Než se promění v něco připomínající člověka. Tento záhadný jev zanechal diváky v úžasu, přičemž mnozí říkají, že nikdy předtím nic takového neviděli. Nadšenci pro paranormální jevy poukazují na možnost, že postava může být projevem ducha, zatímco hrstka skeptiků se snaží vysvětlit záběry jako sofistikovaný podvod nebo neobvyklý světelný efekt. Bez ohledu na vysvětlení, tento tajemný jev v Mexiku zaujal představivost mnoha lidí a zanechal diváky s více otázkami než odpověďmi. Pero
Nedávný objev na Google Maps vyvolal rozruch mezi nadšenci pro mimozemšťany, když se na zadním sedadle auta zdálo být vidět zvláštní postava. Crystal Patterson, 45-letá obyvatelka Mapletownu ve státě Maine, narazila na tuto děsivou fotografii při prohlížení Google Street View při hledání místních garážových aukcí. Na první pohled ji upoutalo zdánlivě nahý řidič za volantem vozu, což ji přimělo přiblížit pro lepší pohled. Nicméně nebyl to jen řidič, kdo upoutal její pozornost. Při blížším pohledu si Crystal všimla bledé humanoidní postavy na zadním sedadle auta. Někteří lidé spekulují, že by postava mohla být mimozemského původu. Takže je to jen světelná iluze, odraz nebo možná zkreslený obraz. Nebo by to opravdu mohl být mimozemský pasažér zachycený na kameře Google Maps. Ať už je vysvětlení jakékoliv, nejspíš se nikdy nedozvíme, kde skutečně leží pravda. Děkuju mnohokrát, že jste video dokoukali do konce, pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, zvoneček a vidíme se u dalšího videa.